Zdravím všechny u dalšího dílu multiplayeru na OnStream Farms. V dnešním díle kupíme tady ty nový čuníky, také kupíme nové stroje a budeme se o tyto čuníky starat, plus budeme sklízet další dvě pole, kukuřice a slunečnice. Tak se pohodlně usaďte a můžeme začít. No, musím to nějak vymyslet, počkej. Jako bym ještě jeden black, jo? Jo. No. Tak nevím, na kolik se hodí, ne, jako mi připadá. Bojím se, že ne. No, že ty máš už, tady ten, tady. Já nevím, no. Ale už tady. Já myslím, to na farmě, ten zelený. Jo, takhle. Tady. A ten je. Ten program, no, to je fakt. Takhle bych teďka musel se tam dají nějak otáhnout, kdyby to udělal nějak hodně. Stavíme za chvíli. Ale já si to neřeš, počkej. Já jsem tam musím nedělat, nebo já to? Já to jsem neřeš. Ne, to je na. Na čem sem jedeš? Kde seš? Ty jdeš s kombajnem? Jo, a právě jsem s ním projel slunečnici. Proč? Omylem. Co ti to seklo? No. Se mi trošku zde... To je jedno. Ale on to je zralý, ne? Tak to musím seknout rovnou, myslím. Jo. Ale v pohodě, já jsem tady viděl kolek v farmě, takže jsem tady do tý posluješ. Ale ono vytáhnout to teda nestačí, když jsem si převrátil, že jo. Tak půjde kola. Takovou zemou animaci má to, jak se to hejde, jakoby.
To jo. Máte jeden problém, ten kombajn nejde do kopce. Takže ta lišta asi jak není pro něj, tak je strašně na zemi, víš co? No a jde ta cesta na svou vodou, takže se na zemi nedotáhnu, ne? Ne. Tak tam dejí toho pracovníka, nebo ne? Jo. A dojedeme ještě pro něco asi. Jasně, neboj. Já už jedu. Tak já beru 161, jestli ty mě ten ze 167, tak musí jezdit ten velký, no. To ještě velký? Jo. Nejde se. Jedu. To je nějaký britský, ne? Ne, to nevím, to je nějaká ruská něco. Myslí, že má volat napravo, víš co? No, mě tady ty velký traktory má jako nějaký důvody. Takže ono to takový rozdělený. Já nevím, no. To je ten celá blázen, tyhle, ty ty silnici. Jo. Radši počkám, ty vole. Ty docela bojím takhle. Co děláš, ty? Já mám moc si tady volat, víš co? Asi. Tak ty to řídit asi nebudeš. Já mám, to je volant víc, jak mám jenom 90 stupňů, že jo? Hmm. A to? Ty vole, vlastně to já vám si to můžu ovládat. Tak já ti dám to, 161 potom. Dobrý. Ještě koupíme ten jeden pluh, jo teda. Jo. A pozbíráme ty balíky, jo? Ale to tady asi ještě ne. Počkej, já ti dám ten pluh ještě. Jo. Kde to je? No to není drahý. No je, no. Nevím to tak. Protože víš co, musíme všechny pole zaorat, hele. Všechny, že jo. A prostě jednou šestí na druhou. Jsi to vyněný, plavit tam s tím. S tím modrým na jasce. Ale počkej chvíli, než se teď něco zval tady. Jo, já musím tady většin to ne, sbírat balíky nebo něco. Tam? No. Ty jsi to fakt, ne?
Jo. Jdeš tam? Jo, slyšíš mě? Jo. Nevím, jestli lagu, já jsem si to, mě to něco píklo, já jsem si lagnul. A přepnul jsem si to, no. Jo, já říkal, aha. To začíná něco mlátit na trojice. Ne. To je ještě to, ten válečko, je to se za něco připojuje ještě. Jo, to ten pluh a on to mnou jakoby kultivuje, že on řeš jako člověk zároveň. A my budeme asi jenom toho hrát. Zatím teda. Jo, ale to můžu koupit ty sečky, co kultivujou, že jo? Jo, jakoby jo, no. A on to je jedný do čeho se tady jako pořekne. Ale to bych tam pustil ten kombajn. Ne, baliky, to, vydal. Takhle jsem. Dobře, jak tím trafot tu nebukám. Tady takhle bych, jo. Tady bych to říkal. Je tam, takhle jo. No. Tady je prostor. A nebo když je do nějaký ty je, může narvat. Nesráš. Tak o tém, co to je? Jo. Jo. Ale bych to dva nikom do přišku, jako by na to nepřišlo. Asi ne. Víš co, taky to mají většího venku. Mají to sice přikrytý, ale... No jo. Tak já to se někam takhle střelím prostě. Chceš je to? Sbírat? Pojď, já si vezmu ten obcus asi, počkej ještě. A nechci tam nějaký balík na poli, až tam pro něj dojedu. Jo. Co naložím tady do toho? No to zase dokončil ten parchal. Vůbec se ho nechce dělat, tomu kombajnu. Rozprašovač, tyjo. Děkej. Já skopil, jo, dobrý. Jde tam? No. Děkej, já to jsem to děkej. No, tady jim to potom nějak vyložíme, no. Jo. Jo. Bude poladit kombajn a... Takže si chceš tak kupit nějaký prasota, ne? A to asi nebo nic musí to bylo... Asi ne. Nevím, kolik jich koupíš. To nebo nemá trafí, že jo? To si vzít ještě píčku. Co nechtěl, sorry. Dobře.
To je v pohodě. Ale to akorát. A kolik jsi koupil? 4. Tak to dá. Tak ještě to, vezmi ještě půjčku. Jo. Já jdu pro to, pro Black. A kombajn taky můžu. Já mám zase nechci ten prasky, to je rovné, ty kukuřice. Jo. Akorát teďka by mě teda zajímalo, kde se tady to sype. Ono to je určitě někde tady. Tady, tady. Kde? Bych řekl. Jo, se rol jde nevnitř, podle mě, tady. Tak já to řekl, že je. Dobrý, to jim zatím docela stačí. Vodu ještě. A jestli to tady vysypá to. Pojď na to na zitor. Jo. Já nemůžu tu, já tam zajedu, jo. Tu. A to, ale to tam, je tím to tam rovnou vysypat. Ať má nějaký žádlo, no to je celá plný ten kombajn. Právně štve ten komar, když se dají dát ten pomocný, tak se potom nepřitáhne ten volant zpátky.
No to by to tam si tak si pokříš poprvé s tím traktorem. Tady. Jo, hala, to je tamhle, jo. No. Tak to je předtím. Je to vám, jo. Co chceš trochu sypat? A to prázdno? Jo. Co oni potřebují ještě? Ještě to, když se krát tu sluneční si? Jo, či ještě. A zaokrouhlej na 20. A jen dej do provodu, jo. Dělá 20 prasa. Tak je dobrý. Nechám to vlet, jo. Jo. Když pomáte, já jdu pro ten ten kus a jdu začerpat vodu. Ten jeden nabrat voda, přece? Nevím. Asi nevím. No. Tak já jdu tady dolů někam, tam jako tíčko. Dobrý, ty brambory jinak nepotřebujem. To je 5%, to je nic. Míře. A, dobrý, voda už teče. Musí se tady to do toho potoku. Neteče? Jo. A kde se jim to dává voda, nevíš? Tam to druhý koryta. No, no, no. To musíte odparkovat, že?
voda i... Kudy? Je to někam zapíchnul. Ještě jiné pšenici, nebo ječmen. Ty jsi s kombarem teďka? Jo. No. Jak jsi na tom? Je to první hodně. 2900. Takže vůbec nic je to, ale... A jedeš nějak to, mám ty jedy vysypat, a teď mi to nasypal rovnou, nebo... Jo. A ještě někdy pak ječmen. No a tady to doděláme, ne? Pak to zapíchneme kombajn a to půjdeme ještě vorat na chvíli. Jo. Nebo kultivovat. Jo. Máme docela dost polí, hoď to si pojízdíme. To bude prděl. A já se tady neutočím, dobře. Furt se neutočím. Dobrý. Jsem se to někam si požil. Jo. Co tam máme hodně toho ječmenu, to máme chyba? Ale aspoň nám udělám očůvku, víš co? Takže to si pojde tam. Ale vezmi tu 67.11 a pojď to, pojď s tím sem. Oho. Kvartě ne. Ten modrý. Jo. Odvážet to, jedem, nejedem vodát už asi.
A kde jim se bere ta močivka? To tam někde bude, z druhé strany. A hnuji? To víš kde? No a hnuji se podle mě nabere zevnitř vodní. Ta močivka někde tam na okraji ty cisterny. Ten modrý za to rozhodí, to ten tady pejsku. Já jsem šel tady tady. Protože my nemáme moc traktor, ještě by to chtěl jeden traktor, ještě si koupíme ten tor nějaký 101,45 nebo jaký. Jaha, čím jsi tím horat, jo? Co? Čím jsi horat, jo? Tady tím? Ne. Ty ten blek tam. Si to podleze. Dobře. To je dobrý, to je skopce potom. A už to hotový, ne? Jo. Něco tam ten borec jede s tím kombajnem. No, už to je hotový. Prý si tu skládám do toho hora. Rád bych ještě poděkoval všem za zhlédnutí, za odběr, za like, za komentář.